Město Hradec Králové dlouhodobě pečuje o kvalitu přírodních celků na území města a důsledně dbá na jejich ochranu. Proto také město zároveň se státem vyhlásilo na svých pozemcích přírodní památku na Plachtě. Plachta je nejen domovem vzácných rostlin a živočichů, vyhledávaným cílem procházek, ale i plícemi přilehlého sídliště. V Hradci Králové koluje petice, jejíž autoři obvinují město, že chce zničit přírodní památku Plachta. Ve skutečnosti Agentura ochrany přírody a krajiny má záměr skácet 6719 stromů přímo v prostoru přírodní památky Plachta 2, a to bez náhrady, a mají zde být paseny kozy a ovce. Zajímalo by mě, že ta lidé, kteří podepisují petici, o tomto záměru vědí. Nezbývá než říci s klasikem, že tento způsob ochrany přírody a zneužívání důvěry občanů zdá se mi být poněkud nešťastný. Nutno dodat, že kácení stromů v tak masivní míře, jakou požadují ekologové, by jistě změnilo mikroklima v daném území, kde na blízkém sídlišti žijí tisíce obyvatel. Jak město Hradec Králové hodlá řešit otázku spojenou s problematickou stavbou jezírka u blízké nové výstavby, vás budeme informovat v příštím vydání Kinožurnálu.